Tak ahoj, já vás vítám u dnešního videa, u posledního dílu oblíbení zahraniční spisovatele z klasiky. Takže to poslední díl ze série oblíbení spisovatele. Takže vybral jsem zase 10 spisovatelů mých oblíbených. Jako první Daniel Defoe, od kterého jsem četl knížku Moll Flandersova, potom Robinson Crusoe, takže četl jsem přímo od originál, ale je to jiné vydání, já jsem četl jiné vydání, já jsem tu knížku měl půjčenou z knihovny a ta knížka měla 2 díly, takže se mi líbila. Líbil se mi více první díl, druhý díl se mi už líbil méně a potom jsem také četl Převyprávění, které napsal Josef Věromír Pleva a převyprávěl to proto, aby se dětem to lépe četlo. Takže mi se ta knížka líbila, četl jsem tyto knížky v dospělosti. Tuto knížku jsem asi četl před 6 roky, 7, takže bylo to zajímavé, když Robinson Crusoe ztroskotal na ostrově, musel se o všechno postarat sám a potom samozřejmě potkal pátka, takže mě to bavilo a třeba se zase k těm knihám vrátím. Myslím si, že se tyto knížky budou také líbit dětem, takže určitě patří mezi moje oblíbené autory, i když jsem četl jenom 3 knížky od něho, ale třeba zase můžu někdy něco od něj vyzkoušet, případně znovu si přečíst toho Robinsona Crusoa, který by mě lákal. Další autor uvedu Fjodor Michailovič Dostojevský. A já jsem ještě o Danieli Defoe natočil speciální knižní video. Já vám ho uvedu zase pod toto video, kdo bude mít zájem, může se podívat a tam povídám o jeho životě a o jeho knížkách. Zařazuji tady také autora, který se jmenuje Fjodor Michailovič Dostojevský. My jsme si už povídali o tomto autorovi, když jsem natáčel video Realismus ve světové literatuře. Tam jsem vám řekl něco o jeho životě a o knihách, které jsem četl. Já jsem četl více knížek, já jsem četl knížku Uražení a ponížení, četl jsem knížku Něžná, ta obsahuje 4 novely. Něžná, Bílá, Bílé noci, Malý hrdina. Četl jsem Zápisky z mrtvého domu. To je knížka, kde nám autor popisuje svůj pobyt ve vězení. Dále jsem četl Idiot, Zločin a trest a Bratři Karamazovi. Tato knížka byla velice náročná, měla 1000 strán a já jsem si dopravdy myslel zpočátku, že tu knížku nedočtu. Ale nakonec jsem to dočetl. A určitě doporučuji jako první si třeba přečíst knižku Zločin a trest nebo nějaké novely, ale určitě nezačínejte knihou Bratři Karamazovi. Je to velice náročná knižka. Já bych si ji nechal na později. Takže autor píše dobře, ty příběhy jsou takové lidské, na mě to působí velice dobře a třeba časem vyzkouším nějakou další knížku. Tak, určitě tady také zařadím Lev Nikolajevič Tolstoj. Taková nejznámější knižka je Anna Karenina. Tuto knižku jsem si půjčil od dědy. Děda tuto knižku taky četl, protože ji měl v knihovnice. A pamatuji si přesně na ten rok, kdy jsem si půjčil a byl to rok 2011, byly to 2 svazky. Takže zase jsem to měl na dlouho, ale bavilo mě to. A četl jsem dále knižku Vzkříšení, ta se mi taky líbila, doporučuji. Četl jsem také knižku Kreutzerova sonáta, ta je taková novela, ale také se dobře četla, má takový překvapivý závěr. A já mám doma ještě knižku Vojna a mír, jsou to 4 díly. Já jsem vám v minulosti říkal, že asi neplánuju se do této knižky začíst. Mám ty knižky doma, tak uvidím, třeba někdy v budoucnu bych mohl vyzkoušet. A uvidím, co na to řeknu, protože Tolstoj píše dobře. V té Vojně a mír jsem se dočetl, že vystupuje 250 postav, tak to teda nevím. To se mi zdá velice hodně, ale třeba by to mohlo být také zajímavé čtení. Takže Tolstoj mě zatím nasklamal. Třeba budu z této knížky příjemně překvapený. Měl bych to na dlouhý čas, třeba na dlouhé zimní večery, takže uvidíme. Dalšího autora, kterého tady zařadím, je Ernest Hemingway. O tomto autorovi jsem vám už v minulosti povídal.
A natočil jsem také speciální video, takže zase ho umístím pod toto video. Kdo neviděl, může se na něj podívat, tam jsem říkal o jeho životě a knížkách, které jsem četl. Četl jsem hodně knížek, například Zelené pahorky africké, to je takový cestopis, Hemingway odcestoval do Afriky a myslím, že tam je i jeho manželka a tu manželku pojmenoval moje malá chudinka, nebo nějak tak, ale v tom videu se to určitě dozvíte, tam o tom povídám. Dala jsem četl knihu Přes řeku do stínu stromů, Pohyblivý svátek, povídky. Hemingway psal také povídky a někde jsem četl v minulosti, že nejprve psal povídky, měl strach psát romány, takže nejdříve začal povídkami, těch napsal docela dost a pak přešel k románům. Napsal třeba knižku Rajská zahrada, ta by byla vydána po smrti, ale tato knižka se mi líbila nejmíň ze všech. Dále napsal třeba knižku Komu zvoní hrana. Takže ta je z druhé světové války, dala jsem četl knihu Mít a nemít, S bohem armádo, ta je z první světové války, Stařec a moře, je to taková novela, kratička, získal za tuto knihu Nobelovu cenu za literaturu, dala jsem četl Smrt odpoledne, tam máme všechno o bících, máme tam vyličený bíčí zápasy, Hemingway chodil rád na bíčí zápasy, takže je to knižka, kde tam máme všechno o tom popsáno. Takže koho zajímá bíci, pokud vás zajímají bíci, nebo chtěli byste se dočíst více o bíčích zápasech, tak Hemingway to všechno dopodrobna popisuje. Já určitě nedoporučuji začínat touhle knižkou jako první, ale spíše si nechat na později. Je to velice takové specifické, takže ne každému by se to muselo líbit. A já jsem četl dále knižku I slunce vychází. Takže Hemingway měl rád box, lov, dostihy, kouřil doutníky. Takže mám ho v oblibě, jak jsem řekl, píše dobře, nepíše, píše v jednoduchých větách, nepíše v souvětích. Samozřejmě píše v souvětích, ale ne v nějakých rozjetvených, takže se to čte dobře. A ještě jsem chtěl něco říct. A pokud si vzpomenu, tak já to potom řeknu. Tak jo, a píše metodou ledovce. Já jsem vysvětloval tuto metodu ledovce, takže v tom videu, které umístím pod toto video, tam se o této metodě zmiňuji. Je to velice zajímavé a mě tato metoda velice zaujala. Dalšího oblíbený autor je Erich Maria Remarque, je to německý spisovatel. Já jsem na střední škole četl knížku Na západní frontě klid. Mně se tato knížka hodně líbila. A potom jsem dlouho nic nečetl. A po nějaké době jsem četl asi, já nevím, před 15 roky knížku Nepřítel, to jsou válečné povídky. A potom jsem zase dlouho nic nečetl a řekl jsem, že bych mohl něco vyzkoušet. Takže dalo by se říci, že jsem tohoto autora docela míjel a podle mě je to škoda, protože jsem si přečetl potom další knížky a mi se ty knížky líbily. A četl jsem třeba Čas žít, Čas umírat, Cesta zpátky, to je pokračování Na západní frontě klid. Na západní frontě klid tam popisuje události první světové války. Potom Nebe nezná vyvolených, Tři kamarádi a přesvědčil jsem se, že autor píše dobře. Je pro něho důležité kamarádství, je pro něho důležitá humanita, humanistické myšlenky, takže ty knížky stojí za přečtení a doma mám další knížky, které si třeba časem přečtu. Je škoda, že jsem tohoto autora jakoby odkládal na vedlejší kolej po dlouhé roky. Podle mě je to velká škoda, protože myslím si, že autor stojí určitě za přečtení. Jeho knížky jsou skvělé. Dalšího autora, kterého jsem zařadil, je Alberto Moravia. Tak je to italský spisovatel. Já jsem v minulosti asi před 10-12 lety četl knihu Konformista, dále Voyager a nebo Muž, který se dívá. A řekl jsem si, že by nebylo špatné si zase něco přečíst. Dlouhé roky mě lákala knížka Horálka, která se odehrává během druhé světové války. Tak v tomto roce jsem se do této knížky začetl a knížka se mi líbila.
Moravia určitě píše velmi dobře. Viděl jsem v minulosti také film se Sophie Lorenovou, takže tuto knižku vám také můžu doporučit. Pokud jste ještě nečetli Horálku, tak můžu doporučit. On potom napsal, myslím, že i Římanku a další knížky. Další oblíbený autor je určitě John Steinbeck, je to americký autor, myslím si, že obdržel Nobelovu cenu za literaturu. Já jsem od něho četl více knížek, například Pláň tortila, Na plechárně, Sladký čtvrtek, nejznámější je možná kniha O myších a lidech, je to novela. Tato knížka se mi hodně líbila, ten závěr mě dostal, byl to velice smutný závěr. Četl jsem také Hrozný hněvu asi před 2 roky. A doma mám ještě knížku Na východ od ráje, tak do té knížky se také časem pustím. Líbí se mi autorův styl, hrdinové jeho románu, to třeba Lidé na okraji společnosti, tak to je velice zajímavé a ty příběhy mě baví. Takže zatím mě tento autor nesklamal a budu zvědavý také na tuto knížku. Tak, další autor, který je můj oblíbený, je to určitě Francouz Antoine de Saint-Exupéry a samozřejmě nejznámější knížka je Malý princ. O této knížce jsem uvažoval v minulosti, úplně na tom počátku, kdy jsem začal natáčet na YouTube, jsem natočil speciální video. Možná by nebylo špatné ho aktualizovat a natočit znovu o této knížce, tak o tom popřemýšlím. Ale každopádně četl jsem různá vydání. Musím se přiznat, že o tomto autorovi jsem dlouhé roky nevěděl. Nevěděl jsem o knize Malý princ. My jsme se bohužel ve škole o této knížce neučili. Což je velice zajímavé, ale je to tak. Takže já jsem se o knize dozvěděl před několika lety. Ale každopádně potom jsem se do této knížky pustil a do této knížky jsem se doopravdy zamiloval. Já si tu knížku vždycky beru, nebo většinou, když moc nemám dobré dny a chci si prostě přečíst něco pěkného, co mě zahřeje u srdce. A Malý princ určitě je taková knížka. Má pěkné ilustrace, já jsem četl různá vydání, takže já tu knížku můžu číst pořád dokola. A pořád se mi líbí, je to tak čtení na hodinku a půl a četl jsem ji opakovaně. Tak to je už co říci, když čtu knihy opakovaně, protože já moc se ke knihám nevracím, ale k tomu Malému princi se vracím. Takže mám tuto knížku rád a tohoto autora řadím mezi mé oblíbené spisovatele. Já tu mám třeba další vydání. Já si to odložím, doufám, že mi to nespadne, takže to je třeba další vydání. Takže je to klasika, je to oblíbená knížka. Někde jsem četl, nebo jsem si to psal do poznámek v minulosti, že se prodalo velice hodně knih. Autor napsal knihu během 2. světové války. Takže pokud jste nečetli, tak určitě doporučuji, vyzkoušejte. Dalo by se říci, že je to filozofická pohádka. A od autora jsem četl také knížku Noční let a v této knížce se nacházejí 3 romány. Noční let, Země lidí, Kurýr na jih. Je známo, že autor také létal letadlem. Myslím si, že rozvážel poštu. Takže je to velice zajímavé. I ta jeho smrt, kdy jednoho dne vyletěl a už ho potom nikde nikdo nespatřil. Neví se, co se stalo. Takže je to velice zajímavé a třeba někdy zase vyzkouším nějaké další knížky od autora. Další autor, a tady si nejsem jistý, jestli jsem neměl zvolit jiného autora, uvažoval jsem třeba o autoru Salingerovi, pořád jsem nevěděl, koho mám zvolit, ale dobře, dávám Thomase Manna. Je to takový náročný autor, je to německý autor, já jsem četl knihu Budenbrokovi, Lota ve Výmaru, Novely a povídky, Spověď Hochstaplera Felixe Krulla. A viděl jsem také film Spověď Hochstaplera Felixe Krulla. Je to náročnější spisovatel. Já jsem třeba, když jsem četl tuhle knížku, tu Spověď Hochstaplera, tak jsem myslel, že to nedočtu. Tu knížku jsem asi četl před 10 roky, ale naštěstí potom se to četlo lépe. Takže je to autor náročnější,
Takže jsem zvažoval, jestli mám zvolit nebo ne, ale nakonec jsem řekl, dobře, já ho tu dám. A napsal třeba knížku Kouzelný vrch, to by také nemuselo být špatné, je to bychle. Autor napsal hodně knížek, takže zařadil jsem ho a třeba se k autorovi někdy dostanu. Ale opravdu je to hodně dlouhá doba, kdy jsem od něho něco četl. A určitě tady musím zařadit, a je to můj oblíbený autor, a je to určitě Ray Bradbury, který píše sci-fi, ale takové sci-fi, které si opravdu může přečíst každý, každý to pochopí, autor nás nezatěžuje různými detaily, technikou, nic takového nemáme. Takže pokud byste chtěli si přečíst nějakou sci-fi, z klasiky, něco dobrého, tak se určitě nemusíte bát. A myslím si, že pokud šáhnete po jakékoliv knize od Raye Bradburyho, tak si myslím, že vás nesklame. Alespoň mě nesklamala. Samozřejmě píše sci-fi, píše taky různé povídky, různé takové strašidelné povídky nebo thrillerové povídky. Takže můžete vyzkoušet. Já jsem četl třeba knížku Kaleidoskop, ve které se nachází 70 povídek. A tady máme třeba takové strašidelné povídky, nebo thrillerové, hororové povídky. Máme tam část, kde jsou sci-fi. Máme tam část, kde se cestuje, kde autor cestuje do různých míst a zemí. Takže určitě tuto knihu taky můžu doporučit. A já jsem četl třeba knihu Marťanská kronika, známá knižka je 451 stupňů Fahrenheita, to je robot. To je sci-fi knižka 451 stupňů Fahrenheita a je to román, roboti, takže roboti se tam, vyskytuje se tam prostě taková technika taky. A dále jsem četl knížku Vždycky budeme mít Paříž, to je kniha povídek, takže ten autor Ray Bradbury píše spíše povídky, nebo více píše povídek, než románu. Četl jsem Ilustrovaný muž, Z prachu zrození, Strom duchů, to jsou takové příběhy z Halloweenu, Pampeliškové víno, tak to je taková autobiografie, kdy autor vzpomíná na své dětství, pěkná knížka, četl jsem Temný karneval a četl jsem Sem přichází něco zlého. Takže Raye Bradburyho můžu doporučit a ty knížky se mi líbí, takže časem zase si něco od něj přečtu. Takže to je 10 autorů mých oblíbených, i když ten Thomas Mann, tam mám otazníky. Tam bych třeba mohl zvolit i někoho jiného, ale dobře, já třeba se k němu někdy vrátím. Takže vy mi určitě můžete napsat, jestli jste četli některé knížky, o kterých jsem vám řekl, jak se vám líbily. Případně mi můžete napsat vaše oblíbené autory, zahraniční autory, klasiky. Jakého máte vy oblíbeného autora? Já budu určitě zvědavý na vaše komentáře, určitě si vaše komentáře přečtu a odpovím. To byl poslední díl ze série Oblíbení spisovatelé a já jsem ještě nakonec takovou poznámku zapomněl u předchozího videa, kdy bylo téma oblíbení zahraniční spisovatele ze současnosti. Já jsem tam zapomněl uvést autorku Colleen Hoover. Já jsem to měl vytištěné, ale já jsem to přehlédl, takže Colleen Hoover také zařazují mezi oblíbené autorky. Četl jsem jenom 3 knížky a začal jsem číst v tomto roce, ale ty knížky se mi líbí, takže určitě budu pokračovat dalšími knížkami časem. Četl jsem Námi to končí, Námi to začíná a ještě nějakou třetí knížku a na ten název si už nepamatuji. Ale autorka mi přesvědčila o tom, že ty knížky stojí za to, abych je četl a napsala jich velice hodně. Takže nedivím se tomu, že jsou vysoká hodnocení a že čtenáři nebo zejména čtenářky mají tyto knihy v oblibě. To bylo všechno, mějte se fajn a já se na vás budu těšit někdy zase příště. Ahoj.